O můj bože, VR-ko je zpátky. Mimochodem, už na vás vidím. Jo, tam jste. Mimochodem, ještě na začátek bych chtěl poděkovat HTCčku, že mě poskytli ten HTC Vive pro edici. Je skvělej, každopádně teďka si zahrajeme jednu hru, kterou jsem si chtěl zahrát strašně dlouho. Jmenuje se Mosh Pit a pointa celý téhle hry je, že musíme žít život. To je hodně jednoduchá hra. Dobra, pojďme se někam podívat. Když jmenete nějaký týpek? O ne, on se tam vyboural. Ježíš. O! Oh, proboha, co tam děláš? Můžeš mi to vysvětlit? Co to proboha? Můžu tady tohle? Oh, můžu. Oh, já mám takovouhle sílu. Oh, ok, dobrá, tak jo, tohle udělal něco, co jsem neplánoval, že udělal. Ježíš, proboha, co tam? Víte co, já vás tam nechám, já radši budu pokračovat dál ve svém životě. Ok, co tady vůbec můžeme dělat? Hele, pojďme první k tam tý rádiověži a budeme doufat. Wow, tady tohle je celkem dost, že? A zjistíme, jestli se tady náhodou nedá udělat něco zajímavého. Počkej, můžeme tady tohle chytnout, nebo ne? A oh, tady tohle nemůžeme zničit. Oh. OK, dobrá, tohle mi stačí do mého života. Když proboha, co tady děláš, že ty týpci? OK, kamo, běž pryč. Foj. Hlavní věc, co se dá udělat v téhle hře, je, že se tady dá zničit kompletně všechno, co vidíte. Jako třeba tady tahle zem, podívejte, tohle je jak Minecraft. Jo, to je ono. Dobrá, dobrá, tady tohle není až tak zajímavý. Každopádně pojďme na něco, pojďme se posunout někam dál, abyste zjistili, co se tady vlastně dá dělat. Vidíte, třeba můžeme udělat. Le? Ne? Tak ne, tak tohle zničit taky nemůžeme. Počkejte, víte co? Teď mi potřebujeme nějaký koš. Potřebujeme náš koš. Tak. Máme náš koš. Tak, máme zeď a. O! Můžeme to zničit nebo ne? No tak, jedem. Ježišmarja, proboha, co se tady děje v téhle hře. OK, tam ten typek je trochu zaseklej. Kam se děláš, pojď sem, píš to, já tě chytnu. Můžeš mi vysvětlit, co se proboha v téhle hře teďka děje? Ježiš, on se mě dívá, on má bílý oči, tohle fakt divný. O ne, podívej se na tebe, co se tady proboha stalo. Oho, jsi v pohodě? Kamo, jsi v pohodě nebo ne? Slyšíš mě? Ježiš, wow, tohle je fakt zajímavá. Lidi, tahle hra má fakt dobrý hodnocení. OK, všichni to teďka hrajou, jdem na VR-ko. Věřím, že tohle je skvělá hra. OK, ty budeš můj kamarád, takže od teďka. Ježiš, proba, můžeš přestat to dělat s tou pusou. Můžu počkat. O ne. Co tady proba děje? Můžeš mu chytnout nos? Já nevím, co tady vůbec děje. OK, pojď. Wow. Bobe, pojď. Potkáme nějaký nový lidi spolu. Já cítím, že spolu budeme. Bobe, ty mě vůbec nevnímáš. Bobe, schop se trochu. Mám ti facku. Bobe, otoč se na mě, když na tebe mluvím. Bobe, vnímáš mě nebo ne? Halo, je tam někde? Tady budu doufat, že jo. Bobe, jsi nám trochu cvičil, co? Ale nedost. OK, Bobe, víš co? Pojďme spolu hrát basketbal. Já mám pocit, že basketbal nikdo z nás neumí hrát. OK, víš co, Bobe? Běž. Au, ježiš, co jsem to trefil? OK, já tady nemám úplně tolik místa, kolik byste chtěli. O ne. Bobe, já ti nepotřebuju. Z něj nikdy nepotřeba do svého života. O, tady jsou baráky. Hej, tak pojďme na nějakého baráku? Ani ne, ani nevím, počkej, můžeme vzít? Jo, můžeme. Nemůžeme? O, ještě jsem, nejsem dost tak vysoký, jak bych měl být. Protože jsem strašně, jo, teď jsem, ne. No takhle jsem měl být vysoký, ne? OK, můžete mi vysvětlit, co tady tenhle týpek dělá. Tohle je fakt divný. Jo, tady se hrajou na to, na nějaký dětský. Můžeme jít na. Ještěka, co jsem to vůbec trefil? A jo, dobrá, já nevím ani kde je předek, ani zadek, budete muset pochopit. OK, můžeme jít teď, já chci na skluzavku. Když se dostanu na skluzavku, já už jim. Takhle, pozor. A jdeme, dolů, uj. Tak takhle, no. Oh, můj bože, fakt skvělá skluzavka tohle. Oh, košík. Kamo, dej mi ten košík, ne, víš co, já nechci košík. Já chci tady něco. Já chci tohle. Oh, tuhle značku chci. Počkej, můžeme s tohle značkou něco udělat? Hej! Co to bylo? Ježiši. Na své staré kole, na to musím takhle zvedat. Oh yes, tak jo, teďka to začne být trošičku zajímavější. OK, tak jo, jdeme dál. Oh, můžeme tady všechno zničit? To je ta krásná věc na tímhle, OK. Tady může úplně řekl, počkat, tady tohle si pojď, přitáhneme se to pěkně. Cože? Ty zakradě. Ty tohle mapa je tak strašně velká. Už co tady můžeme ještě udělat? Wow, OK, dobrá, na to se radši dělat nebudu. Tahle hra má tak dobrý hodnocení. Můžu to prosím vás chytnout? Jo, aha, já jsem to totiž něco ničil. Jo, tady je nějaká zeď. OK, pojďme s lavačkou. Co tady děláte? Můžeme to vysvětlit? Vy se tady držíte za ruce, tak to je roztomilý, víte co? Běžte pryč. Oba dva. Ježiš, co se tady zakradě? Je, můžeme jít nahoru nebo ne? Yes, můžeme. Můžeme tady tohle zničit? Ne, nemůžeme. Oh, můžeme tady trochu tohle namalovat. Tady se teďka úplně to, co chceme. Kuželky. Víte, co je nejlepší? V téhle hře se dají kombinovat věci. To je hlavní, jo, prostě tady tahle líba. Vidíte třeba tady tohle věc na zemi? Já ji teďka můžu takhle chytnout a připojit. Už jsme ten druhý konec. Wow, tak je tady tohle fakt velká věc, jo. Ale můžeme ji připojit, kdybych ji teda připojil. No, konečně, hotovo. Máme to připojený. To je teda můj meč. To je skvělý. Vidíte, se teďka držím, to je úplně. Protože tahle hra je strašně divná. To mě teďka trochu točí kebule. Dobrá, pojďme dál. Pojď, tak jsem vysoký. Já vládnu světu. Počkej, proč tím? Hej, no, to je ono. Všechno tady pročistíme. Víte co, pojďme se ještě pojat dál. Tady se zase mi nějak nezdá. To je tak strašně velký. A tak strašně zbytečně velký. Co s tím jako mám sakra dělat? Hej, kam ho vlečeš tam za ruku?
Pojď sem zpátky, pojď sem zpátky. Tak to ne, pojďte ke mně pěkně. Vidíte, mám tady jako zpomalit čas, nebo co tady mám dělat? Tam zdráš sakra s tím dělem. Wow, OK. Oh, slow motion. Tak jo, pojďme udělat tady akci. A zbohem. To je geniální. Já nevím proč, ale to se mi strašně líbí. Počkat, pojďme ještě jednou. Krát je jediný cel blbý. Prosím, přestaňte se držet za ruku, víte co? Je čas, abych vás roztrhnul. Já vím, že se vám tady tohle nebude líbit, jo? Ale od toho tady jsme, jo? Život není od toho, aby se vám líbil. Život není jenom o úspěchu. Pojď sem. Jestli myslíte, že budete pohromadě? Tak to ne. Tak to ne, hoši. Jenom já tě můžu držet za ruku, bobo. Nikdo jiný. Wow, tohle začal být fakt divný. Já jsem z toho vůbec na začátku nevšiml, že jsem z toho nevšiml. Ne, tak tohle bylo fakt nebezpečný, tohle jsem neměl objevovat. Lidi, počkej, co s tím můžu udělat? Můžu tohle nějak jako roztočit nebo? Chápete to? K čemu to je? Ok, vodíme to ven. Tak tohle vím k čemu je. Tak tohle vím k čemu je. Hej, kam jsme zlatá raketa? Můžeme to vysvětlit? Dobra, pojďme si vzít další. Mně to jedno. Už tady je tolik věcí. Co s tím jako mám dělat? Můžeme to vysvětlit? A můžu z toho raketa třeba hodit? OK, můžu. A nic. Počkej, tady určitě něco bude. Teda, když se ani nemůžu zohy, nemusím to hýbat týhle hře, já se to prostě můžu zvednout. OK, ale co mám pro boha s tímhle? Nemá se nějak aktivovat? My říkáme genius. Pro nic za nic. Dobrá, co když tyhle věci spojíme? OK, dobrá, tak tohle jsme spojili. Je to k něčemu, že to spojíme? Opatrně. Ahoj, jak se máte? Počkej, kam zdráte? Na, tady máte dáreček. Co s tím mám dělat? Je to mi neříkej, že ty bomby rakety jen tak nevybuchnou. Já vím, že to vybuchne. Krát musím zjistit. Hej, to jsou moje rakety, počkej. Pojďte sem zpátky. Tak to ne. Mám to možná vyhodit ven? No počkej, já to zkusím vyhodit nahoru. What? Ne. What? Počkej, ono už je to spojený. Aha. S tím už asi nic neudělám. Dobrá, vyhodili jsme to fakt do výšky a pozor. Schválně, no. Udělal, stalo se něco? Dobrá, pojďte zpátky do tamtý krabice. Já musím zjistit, co se tady vlastně všechno dá dělat. Dobrá, a co tady takhle, kdybychom to propojili? Ne. To taky, k čemu je tady tohle vůbec? Můžu tyhle věci spojit dohromady? Můžu, ale nevím k čemu to je. Tak to je úplně nic, proč jsem to spojoval, proboha? Aha, já už ale vím, co musím spojit dohromady. Podívejte, já musím vzít tuhle raketu. Opatrně, tak a propoj, a tohle napojím takhle. Jo, a podívejte. A jdeme, kupředu, letíš, tak to je krutý, počkej, ještě jednu. Dobrá, myslím si, že to stejný, ale bude fungovat tady, že to takhle jako napojím, na to, že jo, tak, jo, a když to zapnu, Počkej, a k čemu to je, že to funguje? Já vím k čemu to je, my teďka na tohle ještě napojíme další věc totiž. Jo, počkej, třeba na to napojíme, víte, co na to můžeme napojit. Jako můžeme na to napojit doslova cokoliv, akorát musíme nějaký nějakou věc, která je akorát jako tak nějak jako průměrně velká. Pojď tatínkovi, tak a oh yes, tak toho jsem dělat neměl, tak pojďme to vyzkoušet naši novou hračku a trochu se zasekla. Vůbec ničemu nevadí, počkej, musíme udělat nějaký stroj v budoucnosti. Dobrý, já si myslím, že nejjednodušší bude, když na tohle dáme, jo, přesně tohle, akorát musíme teda opatrně. Já mám takový špatný pocit, že mě to nemá rádo. Napoj se, no to. Yes, máme to. Počkej, tak jo, čas vyzkoušet náš výmysl, OK? Tak to chytneme a jedem! Yes, to je ono! Počkej, točí se ten konec nebo ne? Vůbec nevím, jak se to točí. Ale asi se to točí, že? To je ono! Vytvořil jsem zbraň. Tak jo, čas tu zbraň teďka vyzkoušet, dobrá, točí se to trochu pomalu, ale to vůbec ničemu nevadí. Tak pojďte, wow, cože to tady pro boha je, můžeme něco napojit na ten bus, myslíte, že to jde, já se bojím, že tady jde hodně věcí, to je jeden důvod, proč se ta hra je tak populární, my můžeme chytit celý bus, já nevím, tady je to úplně dobrý nápad, když pro boha, kam se tláčete, já vím, co uděláme, lidi za to ani budete nesnášet, počkejte, musím najít někoho, kde je kdo volně tady, tady je, kamaráde, ty jsi vůbec živej, co pak se s tebou stalo, podívej, bobe, já mám pro tebe skvělý nápad, já mám takový jeden nápad, který se ti opravdu bude líbit, počkej, jo, tak, dobrý, bobe, to je v pohodě, neboj. Jo, tohle je všechno podle plánu. Tady vůbec nic není na tomhle špatného, jo? Tohle je naprosto 100% přirozená věc, která se děje úplně každému člověku. Bobe, jseš připravený letět do vesmíru? Doufám, že jo! Jseš připravený? Ještě jednou, vnímáš mě nebo ne? Já mám pocit, že nejsi připravený, ale víš co? Smůla, sbohem, Bobe, miloval jsem tě. Wow, OK, ne, to nelítá. Počkej, musíme tady udělat něco, co bude lítat. Pojď ještě jednou to vyzkoušet. Wow! To je tak hrozná hra, tak debilní hra, ale já to vím přesně na tom, co, ale tak stupidní, to mě na tom přesně líbí. Že tohle u normální hry nemáte, takovouhle srandu. Tak jo, kamaráde, bob číslo 2, jsi připravený odletět? Já doufám, že jo, startujeme rakety 3, 2, 1, zbohem, wow, tak tohle začíná být trošičku, co se zakra stalo, je tvůj jetpack, nemáš rád svůj jetpack? Pojď ještě jednou, wow, a jede, a letí, podívejte na něho,
Já to můžu zpomalit, tady je příště, že můžete zpomalit čas týhle hře. Wow, wow, a jede. Ha! Jak ten to dělal odhodil, počkej, pojďme ještě jako odhodit takhle. Čas lidi neodhazujte ostatního, není to pěkné. Ty tady chilluješ, jo, ze svojí popelnicí, tak víš co, kamaráde? Už tady chillovat ze svojí popelnicí nebudeš, počkej, víš co? Můžeme to trochu zrychlit a... Jsi připravený? Odhodíme tě, wow! Ok, tak já ten je tam určitě připolepený. Nikolí, wow, ježiš, ty jsi vrátil. Ty jsi vrátil, kamaráde. Ty jsi tak dobromyslný, jo, že jsi tak vrátil tady. Pojďme ti udělat tady takovou malou radost. Jsi připravený se roztočit? Pomalu a jedem. Oh, tak to bylo brutální. Oh, ne. OK, každopádně, tohle nemě bude oficiálně, že? Jsem trošičku z toho spocenej, ale i tak, díky moc, že jste se dívali. Jestli vám tady tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět další vibe videa, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodně dají odběr na tenhle kanál. Budu se to moc vážit, každopádně ještě jednou díky a budu se těšit opět do dalšího videa. Dej zatím čus.